jsem se nádherně nažral. OK, takže chlapci a děvčata. Chlapci a děvčata. Tohle to je track, který jsem napsal asi za 30 minut. Hehe, dá se tomu říct freestyle. Je to o tom, jak žiju. Žiju jak Feťa. Žiju jako Feťa. Žeru čínský nudle, čínský polívky, nosím čínský hadry, nosím čínský boty. Žordny. Jsem Číňan. Číňan. Okay. Na. Strašně mi to mrdá v hlavě. Já jsem demetý. Ráno odstartuju gramem, nemám páru, co je za den. Zapnu Xbox, nečekaně, strašně mi to mrdá v hlavě. Říkám ty, pojď zrcadle, přestaň tak čumět na mě. Koukni se na sebe, rej, ty vypadáš fakt strašně. On na to mě se nechce, brácho, nechně. Venku jsem nebyl týden, žiju ve tmě. Napíšu tu sloku jako víno, 20 minut. Za dalších 20 nareu, já bydlím ve studiu. A slíbil jsem sám sobě, že přestanu tolik chvastat. To včera jsme to s trainem zase přehnali. Nasrát. Nikdo mi nic nevěřte, nemám to v hlavě v pořádku. Od týdnou mi to sem upadnul a Bůh se popal. Dělám si ze všech prdel. A tenhle track nazvu asi Dement. Jau, zdá se mi, že to strašně žereš. Žereš? Víš, neber to tak vážně. Co?